Čauky, vítám se nového videa a v tomhle videu se budu snažit vytřídit náš coolbot. Konkrétně jsme využili Roblox, konkrétně teda spíš Pet Simulator 99 a ten jsem trade nějakým týpkem, který mi dává offer, zatím bych to třeba vůbec nevzal, takže snad počkám, až tam všechno jestli je to všechno. Já bych ten bot chtěla takže já už s tím nevím, kdybyste se ptali a jsem byl Afriky skoro, pak jsem si prostě nepořád mám jeden cíl, mám cíl dosáhnout jediného lajku v tomto videu. Prosím, like, prosím. Jestli chtěla si udělat. Gosh, only another bike. Do I ever just be is? I think we are not afraid. Yes, we want to train jeden. What the hell? Možná
10 ještě 10 minut. To je, já mám takový nápad, že já, no nevím, asi to nebudu skutečně s tím vstupovat do pošlu. Potom budu se to snažit říct. Prosím, vemte to někdo. Vemte to někdo. Vemte to někdo. Ofu. Ofu. Если со своей надо все-таки часу нажитка. С вами сказать, я короче, у меня получается. Transaction at 7 minutes. I don't know how the heck they lost nothing. So it's in lost. So they're getting up 7 minutes. Sorry. No, I'm going to stop. I'm going to put the current machine over there. I mean, what? Like, I'm going to Ciao.